Chcete bydlet v menším, ale velmi dobře vybaveném městě a zároveň blízko přírodě? Vítejte v Dubí. Vítejte na úpatí Krušných hor. Tento dům je ideálním místem pro ty, kteří si přejí žít v klidné a příjemné lokalitě s možností využití okolní přírody a venkovních aktivit. Dům stojí na pozemku o velikosti 385 metrů čtverečních a sám nabízí díky třem nadzemním podlažím podlahovou plochu o velikosti 290 metrů čtverečních. K tomu máte navíc k dispozici i prostorný sklep. Také se vám tento dům, nacházející se pouhých 10 minut od hranic s Německem, líbí?